já z tebe udělám správného policajta. Michal Kuboučík. Tak to by myslíš vážně? A Predrag Bielac. Zlatý mu hlíček. Ne. Co ne? Co ne? Potřebují jeden druhého. Jsi jediný, kdo mi může pomoct. Řekni pravdu, umřeš rychlejc. Zabijem ho. Aby naplnili svoje sny. Televízia Joj uvádza. Za takovou ženskou přece musí jít chlap. Okrem všetkého jiného si ještě odborník na ženy. Veselou krimisériu. Duch. V stredu o 20:40 na Jojke.